herec, muzikant, zkrátka skvělý člověk, Jiří Macháček. Já tě tady vítám, ahoj. Mohu ti nabídnout vodu, či si dáš něco lepšího? Já si dám víno, já mám na baru rozpitej Riesling, tak jestli můžu poprosit, aby ta lahev zase třeba případně jakoby pokračovala v tom směru, ve kterém byla jako načatá, tak budu rád, když se to stane. Naposledy, když jsem ji viděl, tak byla v tomhle směru teda. Já jsem si tu lahev... Podepsal? Ne. Můj kamarád David, který to tady jako vlastně v té malostranské besedě trošku jako ten program dělá, tak nám ji objednal, pak jsme ji dopili a pak se tam objevila druhá, to nevím, kdo objednal, a tam myslím, že ještě na ně vypitá, tak... Takže to by si chtěl sem, ne? Ještě... Jestli vám to nějak nevadí, tak já budu pokračovat... Jako sám bude to, že by vám jako dolejval to? Já vám velmi rád naleju všem. To jsem zvědavej, kdo objedná tu třetí, čtvrtou a pátou. Počkáme na tu lahev, nebo tak jako spustit? Ano, já tím mezi tím nebudu přestírat, že ti dávám dárek. Já to vrátím potom, to je jasný. To je jasný, no. Ale řekl jsi mi, že to mám přinést, tak jsem to přinés. Ano, to je takzvaný nevyžádaný dárek. Nejsem tady kvůli tomu, samozřejmě. Ne. Prosím tě, koukám, ty jsi vydal desku, tedy ty a tvoje kapela MIG 21. Soudím správně na základě tohoto artefaktu. Soudíš správně na základě tohoto, ale nejsem tady kvůli tomu, abych to tady propagoval vůbec. Jseš tady kvůli té lahvi. No, kvůli té druhé. Děkuji vám, děkuji. Mluvil jsi o lahvi. Oni tě tady znají. Já si když tak řeknu, aby... Tak ono by to bylo divný, asi ne, kdyby mi přinesli celou tu lahev, jako... Nemyslím. Ne? Ne. Tak prosím, no. Nějak to dopadne. Dobře, nějak to dopadne. K té desce my se dostaneme, ale malostranská beseda. Já si pamatuju, že jsem tady dávno tomu byl a tady jsem viděl Migy. V publiku nás bylo 6. Navzájem jsme se na začátku koncertu neznali, pak jsme se seznámili. Vás bylo kolik? 5. 5. Přesilovka. Ano, u nás, jakoby. Ano, ze začátku jste hráli přesilovku, ale musím říct, že pak ještě 2 diváci taky přišli, takže jako jsme... Nakonec v 5 hráli pro 7. A krásný koncert to byl, já na to do dneška vzpomínám. Pamatuješ na začátky tady? Já pamatuju, tady jsme hráli, co to bylo za rok? 1999 možná? Krásný. Nebo... 8? No tak jste nebyl na světě ještě, no tak ne, to je v pohodě. No, kdo by to řekl, že to dotáhnete tak daleko? Že tady sedíme spolu a ne, to jsem nemyslel. Přitom je tady mnohem víc lidí, než... Ty přišli na Myšíka, ale a ten tady hraje pravidelně. No ne, ale že vy prodáváte Lucerne Music Bar každý rok 3x. Takže to už je jiná návštěvnost, než kdysi tady. No tak taky to nechápu, ale lidi zřejmě... Naši diváci zřejmě se prostě nějakým způsobem rozmnožili. Jako no. Je to hezké, je to lepší, než hrát pro vás, ale jako musím pro vás 6. Ano. Jsem chtěl říct, kteří jste tehdy hrdině dorazili. A jsem ani nevěděl, že jsi byl mezi těma 6 statečnýma. Já byl původně na baru, pak jsem tady viděl takovou slečnu. Tak jsem šel do sálu. Takže bez ní by vás bylo 5, protože ano. Ty bys nepřišel. Tak. No, tak a tím by to bylo vyrovnané síly, hlediště, no. Jeviště. Ano. No ne, ale to krásně se to dostali. Nová deska je o čem? Džus noci. Proč džus noci? Proč džus noci? No, ty říkal jsi, že se o tom budeme povídat až na závěr. Já jsem nepřišel kvůli propagaci té desky, já jsem si přišel popovídat samozřejmě. Já to chápu, já jsem si chtěl popovídat o džusu noci. Já jsem no dobře, tak džus noci je písnička, která je na té desce a která vlastně vznikla jako poslední z těch písniček a nějak překvapivě i pro nás prostě se ukázalo, že ta písnička by mohla dát název tomu albu, tak se tak stalo a asi proto.
To je geniální. No není. Je geniální. Já tady poprosím, ještě tamhle máme zbytek rekvizit. Konečně jsem klidnější. To dejte pode mě. No. Je to otevřený, jo? Jo, je to, je, děkuju, no. Nemůže to nějak... Hráte si někdo, kdyby vám někomu došlo, tak já tady mám. Dojde, já už hlásí rovnou. Já to nedělám kvůli sobě, samozřejmě, protože vím, že rádi pijete. Má to nějak souvislost s džusem noci? Ale víš, že jo. Jo. Ten džus noci, to je myšleno tak, že prostě to je cokoliv, co může být pro tebe tím džusem noci. Pro mě je to zřejmě na dnešní noc tohle. A zároveň to nikomu netlačím. Prostě džus noci je to, co je to tajemství, jo, takový, který právě by mohlo udělat tu dobrou náladu. Jako no. A zůstaneme pro dnešek u vína, jo? Že ty jsi proslulý ještě něčím jiným, co taky dělá dobrou náladu? Nevím, co vaše produkce je všechno schopná... V podstatě, co si řekneš? Zajistit a objednat a tak. Ale pak ono se to taky vysílá v televizi. Ano. A tam jsou nějaký, aby jim nesebrali licenci, tak snad jako musíme dbát i na tohle. Jakože. To je pravda, ale pořád ti to ještě lidi předhazují, protože ty si tím proslul díky své postavě v Samotářích v loni, to mělo 20. výročí. Tak to byla jenom postava, jakože. To je pravda, asi před měsícem tady, co sedíš ty, seděl David Ondříček a říkal, že ty jsi to měl povolené, jako jediný herec. Bavíme se pravděpodobně teda o filmu Samotáři. Tak. To jsem kde jsem hrál postavu, která kouří marihuanu. Ano. A vzhledem k tomu, že prostě jsem chtěl, aby ta postava byla důvěryhodná, tak jsem řekl, že ne já jako herec, ale že ta postava bude kouřit tu marihuanu a že bych teda chtěl, aby ta opravdovost byla nějakým způsobem vidět. Takže to Davida jako producenta stálo ještě nějaký peníze navíc, protože tehdy už se začala ta marihuana pro mě nepochopitelně prodávat za peníze. Do té doby to bylo všude dostupné zadarmo a nikdo se neptal. Asi si měl hodně natáčecích dnů, když to vyšlo tak draze. Nepamatuju si, kolik jsem měl natáčecích dnů, ale... Tak to byla dobrá rekvizita, evidentně. Jo. Ano, měli to na starost rekvizitáři a ty měli samozřejmě ten úkol to nějakým způsobem zajistit. Bylo to teda pod podmínkou, že nesmím připustit, aby někdo ze z toho štábu ještě jako taky na to mohl participovat. Což se mi nepodařilo hned během prvního natáčecího dne. Se mi to nepodařilo. Kouřil i David prostě. Když už ho zmínil. Teda. Ano. Je to takový rozostřený film, ale kultovní záležitost? Možná proto prostě, no, jako já nevím. Jako, ale je pravda, že od té doby tady má hulení tradici, myslím. Seš dobrý ambasador. Možná jsme ji založili, ale... Ano. Pojďme zakládat tradice. Prosím tě, a mimochodem, ale to mě taky vyprávěl David Ondříček, ty jsi to původně neměl hrát, tuhletu roli, ty jsi si tak o ní nenápadně řekl, přivlastnil? Ne, já jsem mu řekl, že ji chci hrát a... Jo, takhle. A že prostě není možný, abych ji nehrál, jinak, že je ohrožen na životě a asi nějak dostal opravdu strach a obsadil mě, no. Ptám se, protože jsem si vzpomněl na film Toman, kde pan režisér vzpomínal, že si řekl, že buď tu roli budeš hrát, nebo ho zabiješ. Tak jsem si chtěl zeptat, jestli to je tradiční herecká žádost o roli. Párkrát jsem musel přistoupit k tomuto kroku, když jsem cítil, že bych velmi rád tu roli hrál, tak připouštím, že jsem vyhrožoval režisérům smrtí, za to se... Omlouvám, ale doufám, že to byla vlastně dobrá strategie, protože jsem si ty role zahrál. No. Jo. A žádný tě neodmítnul? Každý se bál? Nevím, jestli se báli, ale v každém případě tam, kde jsem vyhrožoval, tam jsem hrál.
No krásně to děláš. Ale když se ještě vrátím k hudbě, ty jsi nedávno točil, nebo k předchozí desce, jsi natočil videoklip jako režisér. Pravda, obsadil jsi marionety, ty ti nevyhrožovali asi smrtí, Já se necítím jako filmový režisér. Já jsem režíroval jeden náš hudební klip v listopadu. To bylo ve chvíli, kdy se ukázalo, že žádný z oslovených režisérů si netroufá během toho lockdownu nějak natáčet. A tak dokonce se jako dohodlo u nás v kapele, že si to uděláme tak nějak sami. A kluci nakonec z kapely řekli, že jsem to teda režíroval já. Takže jsem na konci toho pracovního procesu, co jsme udělali ten klip, zjistil díky svým spolupracovníkům v kapele, že jsem ho teda režíroval já, ale že bych měl nějaký takový ambice, nebo to nemám. Začínám v tobě poznávat toho právníka, podle toho, jak formuluješ přesně. To se nezná, nebyl to můj záměr. Jo, takhle to si chtěl říct. Režírovat ten klip, jako, ale myslel jsem, že to uděláme sami, ale dost mě v tom nechali. Prostě jako vytáhnul jsem loutky, co vyřezával můj dědeček. Říkal jsem si, ty jsou viru vzdorný. Jo, tak. A tím pádem obsaditelný. Ano, ano. Nemuseli mít roušky? My ostatní jsme nevěděli, protože ty pravidla byly nejasný, ty byly nejasný celou dobu. A tak jsme jeli k Pavlovi Hrdličkovi na statek a tam jsme si užili 4 takový dny, kdy jsme to natočili a bavilo nás to. Ano, ano. Zároveň ty chudáci, naši, ten tým těch zvukařů, technikářů a tohle to tam jeli s náma, taky neměli co dělat a vlastně možná jsme jim dali i nějaký peníze. Máš to nějaký zamlžený? My jsme jim dali určitě spoustu peněz. I bez toho, že tam byli, ale protože my jsme nechtěli, aby se nám ten tým během toho lockdownu nějak rozpadnul. Že? To by byla chyba. No, takže i jsme od nich kupovali nějakou techniku, kterou oni už nepotřebovali, nebo možná by potřebovali, prostě potřebovali spíš jíst, jakože, tak nějakým způsobem jsme takhle ten lockdown přežili. No. Krásně z toho přežili, myslím. To jo. Mimochodem, takže to jsi měl krásný dětství, jestli ti dědeček s babičkou vyřezávali loutky? Vyřezával je dědeček pro moji mámu v době, kdy Hitler byl v podstatě i Japonci, tu druhou světovou válku bychom mohli otevřít hodně ze široka, ale kdy ty... Zůstaň v Evropě. Kdy ty síly, dobře, zůstaneme v Evropě. Hitler byl u Stalingradu, vypadalo to, že vyhrává 42. rok a děda jako z nějakého zoufalství nebo z nějakého takového touhy po přežití prostě začal vyřezávat loutky. A narodila se moje máma a on je dělal vlastně asi tak nějak pro tu mámu, ale nakonec ty loutky vlastně přežily tu druhou světovou válku, stejně jako děda, stejně jako máma. A pamatuju si, že ten děda i s těma loutkama pro mě jako pro malýho kluka hrál divadlo. Takhle kolem stolu chodil a šustil plechem od kamen, když vstupoval čert na scénu a ty loutky vlastně tak nějak do té naší rodiny patří. A pak byly dlouho v garáži, jsem je měl uskladněný a říkal jsem si, tak co já s těma loutkama ještě, ten dědeček je vyřezal, babička na ně ušila ty kostýmy. Ještě v 50. letech to dělali, děda vždycky odešel na zahradu, tam měl altán takovej, odešel od babičky na týden, protože... Pak se vrátil s loutkou a řekl, hele, tak jsem vyřezal loutku, mohla bys na ní něco ušít, jako, tak po týdnu. Babička sedla a řekla, tak jo, ušila mu ještě moskytiéru, pak přišel poštípaný od komáru, tak řekla, aby si se nevracel příště, jako, kvůli tomu, že tě poštípali komáři, ale kvůli mě, ke mně, aby si se vracel, tak ušila ten kostýmek a takhle vzniklo několik loutek, který máme. A já jsem si říkal, teď je ta doba podobná, ne, že by Hitler byl u Stalingradu, ale ten lockdown byl takovej jako podobnej.
Taky byl možná u Stalingradu. Vir byl všude. Ano. Tak jsem si řekl, to je ta chvíle, kdy oživím tu dědovou myšlenku jako na tu záchranu a to. A vzal jsem ty loutky do hry a jsem rád, no, že tak nějak ještě se jednou okotili a třeba je, mý děti jednou zase někdy použijou, až bude nejhůř. Možná, že ty loutky prostě jsou v podstatě takový blaničtí rytíři. Těžko říct. Jako u macháčku jsou loutky blaničtí rytíři. No, u macháčku v garáži. Až bude nejhůř, Macháčkovic z garáže. Vyjedou. Na koně to asi nebude. Čím jezdíš, nebo vyplujou na lodi. Mimochodem, to je ten dědeček, co tě učil střílet z luku a z praku? Z luku a z praku. No, tak to je dobrá výchova. No. A nejen to, to dědeček dělal různé věci. Ještě prostě lodě, dělal takový modely lodí a vůbec, no. To ti také zůstalo, protože ty máš loďku, větší loďku. Třímetrovou. Třímetrovou. To stačí, ne? Člověk by nemusel mít větší. Jezdíš? Nejdál jsem s tou loďkou, dojel z Prahy do Litoměřic a tam jsem musel přespat, abych mohl pak jet z Litoměřic zpátky do Prahy. Ano. To byl takový můj sen, taky z dětství. Já jsem vlastně vyrůstal v Litoměřicích a vždycky, když někdo přijel na tom motorovém člunu jako z Prahy, tak jsem si říkal, to je taková dálka, jako to... To jako taky chci zkusit někdy a vůbec jsem potom nějak neprahnul a najednou se to stalo, že jsem měl tu loďku a říkal jsem si, tak já to dám, tu cestu a dal jsem to. A dobrý? Skvělý. V Roudnici jsem zastavil a tam svého spolužáka ze základní školy, Míšu Pechara, jsem vytelefonoval a říkám, jedu do Litoměřic, do Velký Žernosek, na jezero, tam, kde jsme spolu jako děti plavali a on říkal, v dobrý, sedám na kolo, schválně, kdo tam bude dřív. Nebudu se ptát, kdo vyhrál? Ani jeden z nás nakonec musela pro Míšu Pechara přijet jeho žena a i s kolem ho odvíst zpátky do Roudnice. Je vidět, že už to tady má tradici. A já jsem to nakonec se vracel přes tu Roudnici, tam jsme si dali ještě snídani. A Míša mi věnoval takovou čepici námořnickou, což mě zachránilo, protože bylo hrozný sluníčko. A vrátil jsem se do té Prahy úplně s úpalem, ale dokázal jsem tu cestu prostě dokončit. No, na to můžeš být hrdý. No ale ty máš vůbec rád vodu, moře, ostrovy. Pokud vím, ty máš... Letní sídlo jsem chtěl říct, no tam léto je, ale na zimu jezdíš do Thajska a tam neplaveš na lodi? Tam se neplavíš? Jezdil jsem tam na lodi, měl jsem tam kamaráda, který teda umřel, ne, protože se někdy v 80 letech zabil na rogalu. Ale on tak, kdy, no, já říkám nejlepší smrt, jo. Jako když umří, tak v 80 na rogalu. Jako, no ne. Fouknul mu blbej vítr prostě. Ještě telefonoval, když ho vezla ta sanitka, tak telefonoval našemu kamarádovi, přivez mi do nemocnice zítra, kam mě vezou, přivez mi to, co ti do telefonu nemůžu říct, co to je. Co mu vezl? No trávu, že jo? Jo, takhle. Do telefonu nemůžeš, do televize, no, ale bez 20 problém. Minut, 20 minut na to v té sanitce umřel, jo. Ale to byl skvělý člověk, To byl australský mořeplavec, který touhle lodí obeplul dvakrát dokola svět. Jednou mu to trvalo 2,5 roku, po druhý 6,5 roku. A on už měl vyděláno, takže nespěchal. Jo. Ale... Jasně. A s ním jsme párkrát byli na pár dnech na té jeho lodi a tam vlastně člověk pozná, když někdo má naplaveno, že fakt není potřeba se s ním bát na té lodi, na tom moři, protože ta zkušenost je jasná, že jo. Prostě řekne, koukne se na oblohu, řekne, zítra bude počasí takovýhle, zakotvíme tady a já říkám, nebylo by to lepší tady, ne, tady v odsaď půjde prout, jako tohle. Pokud mu špatně nefoukne vítr.
No, právě. Na konec mu fouknul, ale tak v těch 80, když ti špatně foukne vítr a ten život prožiješ takhle krásně, tak je to, si myslím, že to je hezká smrt. No. Jmenoval se Lori Piper. Ano. A připijím na Loriho Pipera. Jo. No a ty se tam teda plavíváváš takhle v Thajsku? Kolik tam trávíš ročně času? Za normálních okolností samozřejmě, pomiňme. Za normálních okolností pár týdnů v roce, ale teď samozřejmě je tato doba, takže vůbec netuším, kdy tam pojedu a tak. No, teď je to takhle. A seš tam tak jako už trošku jako tajec, tak jako když někdo má chalupu 20 let, nevím, v Český Třebový, tak už se trošku cítí být starousedlíkem. Tak když si jedu... Tykáš už si tam se všema. Když si tam jedu to já vlastně nevím, jestli si tam tykám nebo netykám, protože tam to jako nepoznáš. Jo. To je, ty tajsky ne? Jo, pár nějakých takových základních jako obratů v tajštině jako jsem schopen říct, ale tam vlastně který? Nevíš, jestli ono to totiž není tykání nebo vykání. Tam prostě na konci té věty musí říct, když seš chlap, tak musí říct kap. Kap. Kapiru, no. Kap. A když seš ženská, tak na konci té věty musí říct ká. Jo. A to je takový to vyslovení nějaký úcty tomu člověku, s kterým komunikuješ, že jako na konci řekneš to kap nebo ká. Ale jako jestli je to tykání nebo vykání, když si chceš objednat dva grafy, kategorie nějaký komunikace, nevíš jako no. No ne, já jsem chtěl vědět, když si chceš objednat 2 gramy trávy, tak jestli tykáš nebo vykáš Tajsku. To já si neobjednávám. Jo, takhle. V Tajsku je kouření zakázaný, dokonce snad pod trestem nejvyšším. Nevím, tohle to by ti řekl Marek Taslík všechno tohle. Říkali jsme si v zákulisí, i nebudeme jmenovat. Jsem rád, že nejmenujeme. No ale tak jak se žije, tak seš tam, když tam někdo jede do Tajska, ten jde na pár dní, na pár týdnů na dovolenou, ty seš tam starousedlík. Tak lidi tam jezdějí za sluníčkem, ano. Na pláž, na moře, se vykoupat a tak. Jako je to taková běžná dovolená. Já tam jezdím opravovat ten rozpadající se baráček jako, a jsem docela šťastný, sednu na motorku, jedu někam, tam koupím pytel cementu, hodím se ho na tu motorku, k tomu koupím pytel písku a dělám tam nějaký beton a z toho udělám takový ten žlábek, aby voda neodtejkala do baráku, ale mimo barák. Jako. A jsem během toho úplně šťastný, vůbec mi nevadí, že ty lidi se chodí koupat na tu pláž, protože jsem vlastně šťastný, že tam dělám tohle, nebo tam přerovnávám kameny třeba. Asi si řeknete, že jsem možná trochu blázen, ale možná nebudete daleko od pravdy. No. Přerovnáváš kameny? Máš skalku nebo tak něco si zase? No dá se říct, jako, že no, to je jako na naše poměry, bych to ani nepojmenoval jako skalkou. Jsou to prostě takový kameny, který jsem si zamiloval a během těch let vím, na který pláži jsou který. Že tady jsou červený, tamhle jsou modrý, tady jsou jako takový temný, tamhle jsou bílý. Prostě jsou takový místa, kde jsou krásný kameny. Tak... Jako mají houbaři, tak ty máš na kameny tohle? No, třeba řekněme. Tak jsem si je tam první 2-3 roky jen tak navážel. A když už jsem tak jako zjistil, že jsou nějaký, tak jsem si je začal skládat k sobě podle toho, jak by se vešly. Dokonce je mám i pojmenovaný. Jak se jmenuje? Myslím, že se to dá. Jeden se jmenuje třeba polštář, jeden se jmenuje hlava jednookého muže. No, různý. Jako, myslím si, že kdybych zašel k nějakému psychologovi, tak by to možná už jako mohl pojmenovat jako diagnózou takovou. Bylo by to u psychologa drahý. No právě. Daleko, že už by to mnohem levnější je ty kameny si skládat, než chodit k nějakému psychologovi. No. Jo. No ale už tě tam berou jako místního? Místní? Některý jo. Jak to vypadá? Tak... Chodí si půjčovat smetáček nebo koště? To ne, to mají. To mají vlastní? To mají vlastní. Ale třeba jako, když tě někdo pozve z místních na večeři, že jdeš k němu domů,
povídáte si, přijdeš tam s dětma, oni tam mají děti a ty děti spolu nějak komunikujou. Oni uvařejí několik těch chodů, ta thajská kuchyně je nádherná. A ještě jako vlastně ta, kterou neznáme, to je ta jejich, co si dělají sami doma, tak to považuješ za poctu, jako no, to je krásný. Jako no. Takže jinými slovy, ty vlastně děláš to, co dělají lidi, kteří mají chalupu v jižních Čechách, Pražáci. Dáváš tam na skalku kameny, zametáš, opravuješ plot. Akorát ty to máš, jak je to daleko? Den cesty. Já úplně přesně nevím, co dělají lidi vlastně v jižních Čechách. To, co ty v Thajsku. Jo? No, myslím si to, podle toho, co vyprávíš. To... Myslím, že si tam jako sluníš, relax, ne, zametáš, opravuješ, natíráš plot. No, ale teď jsem tam dva roky nemohl jet, tak nevím, jak to tam to bude vypadat. To no. Si mákneš asi, až přijedeš. Asi jo, no. Kdy se tam chystáš? Vě, teď vás čeká turné, pokud vím. Že s Bohem Thajsko. Já jsem tam někdy, jako, teď nás čeká turné samozřejmě, ale já jsem sem nepřijel propagovat naše turné. Jako, tak ne. Ano, začínáme ve Svitavách. Jak to nerozebíli, že vyhoď data a místa a od kolika, kolik stojí vstupný, co budete hrát, nějak bych to jenom... To já nevím vůbec, ani vstupný, ani co budeme hrát, jako to se rozhodne až ve Svitavách, jako jo. Tam začínáme 8. jo. Října nejspíš. Října, no. A končíme v Lucerna Baru na konci listopadu, takže během října listopadu to turné je, ale nepřijal jsem propagovat to. Já tím jasný, že ne. Co budete hrát? Takhle, chtěl jsem se zeptat, Kalhotky budou? Vy máte zásadní písničku Kalhotky si sundej? Jestli je to podle tebe zásadní písnička, tak Kalhotky budou. No, když ale jsem četl záleží komentáře... Záleží to spíš samozřejmě na těch divácích. Jako no, jako já to nějak jako nevyžaduju. Jo? Musím říct, že nevyžaduju, ale jsem jako velmi vděčný, když přilítnou, schraňuju je, mám je ve zkušebně, v takovém jednom rohu je hromada. To není někde ve skříni jako srovnaných komín? Ne, to je... Ještě jsme to nestačili přerovnat. Některý už, některý nechceme vyprát. Ano. A některý jsou nutný vyprat. Ale aby vůbec do té hromady mohli přijít, jo. Měli jsme několik takových, co s nima, že jo, prostě tak buď běžencům, nebo běženkám spíš, jako. Ale těch zas pořád u nás je asi 12 jenom. Takže spíš to vypadá, že z nich bude opona. Ano. Stále se rozhodujeme, nevíme přesně. Co tě to napadlo napsat takovouhle hudební výzvu v tvém věku? Ta píseň Kalhotky si sundej, to je v podstatě... Love song. To je v podstatě řecká báje, jo. O bohu Diovi, který se převtěloval tu v déšť, tu ve vítr, tu v bouři a vždycky nějakým způsobem, aby mohl proniknout někam, kde by mohl mít krátkodobý, možná i citově méně hodnotný vztah s nějakou tam řekyní. A pak se zase vracel na ten Olymp. Jako jo. A já jsem jenom jako vlastně si říkal, že to bude takový hezký, když... Ještě nevíte, co chci říct. Že to bude takový hezký, když to bude spojený s těma rekvizitema toho našeho běžného života. Jako no. A to jsou ty kalhotky. No. Jo, takhle. Takže ve Svitavách budou, jo? Ty budou všude. To už je, jak jsi řekl, píseň, která se nedá nezahrát vlastně. Překvapení je, že cílová skupina, aniž bychom na ní mířili,
tak jsou třeba 4letá děvčata. Ve školce tady... Já zavřou. A teď je to řecká báje, jako, rozumíš, to je... To jsem zároveň, to těm 4letým bude vysvětlovat. Oni to nepotřebují vysvětlit. Oni vědí, že to je řecká báje. Tady zrovna na baru jsem se setkal s jednou 4letou dívkou, která má tu písničku ráda. No. A bude ve Svitavách, tam začínáte. Přijde do Lucerna na baru. Jo. Jestli veme maminka. No, vypadá to, že maminka ji spíš nechá doma. Už jsme se o tom domlouvali tady. Na baru. Ula. No, samozřejmě, jako, ale já nikoho nikam netlačím, jako, rozumíš, to je prostě, je to řecká báje, no. U toho bych zůstal. Takže to bude takový krásný edukativní koncert. To nevím, jestli bude edukativní. Samozřejmě děláme to proto, aby se lidi pobavili. Máme pocit, jakože to asi jako lidem chybí. No. Jo, jo, jo. Pobavit se. Jako, no. Chybí jim to jako vám ty kalhotky? Ne. Jako my, opravdu jakoby to, co děláme, tak je, aby jsme dodali jako lidem chuť do života. Jako, no. To je nějaký takový entuziasmus a prostě... Já myslím, že se vám to daří. Já se těším na vaše turné. Jiří Macháček!